Čau lidi, opět vás vítáme na Carpinus streamu pravidelném, tentokrát trošku jinak pravidelném. Tentokrát je pondělí a my jsme rádi, že jsme s vámi. A je Daddy, neboli tačka. Já jsem Garn a jsou tu s námi dneska Eraser Zdravím. a AJ. Ahoj všem. Takže jako vždy. A ještě než začneme, tak minule jsem mluvil o takzvaných Carpinus achievementech, což je taková menší blbůstka, kterou jsme si vymysleli pro fanoušky Diabla, pro české fanoušky Diabla. A to sice, že jsme si vytvořili vlastní achievementy, které budeme plnit v nějakém rozmezí, které jsme po dohodě s AGM stanovili na 2 týdny, to znamená to, co je zadané z minulého týdne, ještě o týden prodloužíme a budeme to dělat po 2 týdnech. Už nám někteří lidé to poslali a jenom kdyby někdo nevěděl, o co jde, tak tento achievement spočívá v tom nazbírat co nejvíc věcí, které mají v názvu slovo cruel. Takže třeba vám iDaddy to může ukázat teď. No, právě teďka Gar machruje. Takže kdo nás chce trumfnout, tak směle do toho. Případné předměty nám pošlete nějakým způsobem, buď nahrané na video, nebo nastříhané ve Photoshopu a jako mergenuté do jednoho na e-mail carpinus@diablofans.cz a my nějakým způsobem to vyhodnotíme potom, řekneme, kolik se celkem třeba pozbíralo předmětů, kolik pozbíral nejvášnivější sběratel, s tím, že můžu vám říct, že zatím jsme tak na čísle 40 u nejlepšího člověka. Takže máte co dělat a budeme za to dávat takové nějaké, řekněme, body, aby jsme potom následně ty největší habristy, kteří se účastní největšího počtu achievementů, tak aby jsme je nějakým způsobem zvětšnili. Takže sbírejte cruel věci, posílejte e-maily, my to příští týden nějak zhodnotíme. Zatím to vypadá dobře, pár lidí už to poslal. Takže to je za mě zatím všechno a druhý na řadě se svými zprávami AJ. No, já jenom připomenu, jak už jsme zmiňovali a někteří si všimnuli, v levém menu nám přibyl kompletní popis všech herních postav, k tomu ještě popisek úplně všeho, co jde říct o společnících a když mě budete říkat Horsfuchs, přidávám ještě komplet k vaší dispozici řemeslníky a to celá zdarma. A proto neváhejte a navštivte náš web a touhle cestou bych chtěl hlavně poděkovat človíčku, co se říká Micro, jak chcete, který na tom makal a který mě i okolo 2 hodiny ráno v uvazovkách otravoval na ICQ, ať mu pomůžu s některýma překladama, protože můžu vám říct, že něco přeložit je úplný peklo. I proto jsme nakonec s Mikrem vlastně vymysleli úplně nový stupně nebo hodnosti, jak chcete, pro řemeslníky. Protože nedivte se, protože to není přesně přeložený, protože to prostě český jazyk neumožňuje některé věci. Nesmím taky zapomenout na Javora a jeho tým, co překládá a stále upravuje skilly. A teď už se teda vrhneme na newsky od našeho habristy v rozpadlém Tristramu, takže slyšíme se, Rásku. Áno, reportujem tu priamo naživo z Tristramu. Najnovšie správy. Už síce možno trošku staršie, ale predsa najčerstvejšie promo video pre Diablo nedávno uzrelo svetlo sveta, s tým, že nedávno berte možno trošku so štipkou soli. Na rozdiel od predošlého videa, ktoré sa sústredilo na príbeh a boja medzi silami nebies a silami pekla, hlavným obsahom tohoto približne 4-minútového snímku je gameplay. A v dobe, keď toto video vyšlo, to bola neskutočná bomba. Borci z Blizzardu nám ukázali dovtedy nevidené lokácie a aj niektoré potvory, proti ktorým sme sa v Diablo 3 momentálne už popasovali. To všetko bolo sprevádzané tematickým komentárom Archaniela Imperiusa, ktorého narozprával sám Chris Madsen. A aby ste aj vy mohli oceniť silnú dávku epickosti, ktorá priam srší z tohoto promo videa, tak sme si ho pre vás teraz pripravili a Daddy vám ho môže spustiť. It has begun. In Diablo 3, the burning hells are poised to invade the mortal realm of Sanctuary once again
and it falls to you to spare humanity from doom. Your journey begins by choosing from 5 mighty hero classes, each with its own intriguing backstory and distinct traits and abilities. The barbarian is the embodiment of brute strength, capable of obliterating enemies with colossal melee weapons. The enigmatic witch doctor employs dark rituals to terrorize foes and summon horrific minions to rip them apart. The demon hunter is a master of ranged weaponry, unmatched at slaying opponents with crossbows, traps, and devastating explosives. With superhuman reflexes, the monk evades frenzied attacks and delivers chains of killing blows with blinding speed. As a wielder of arcane forces, the wizard unleashes dangerous magics to annihilate entire packs of demons with one strike. Whichever class you choose, your hero will gain new abilities and grow in strength as you complete quests, amass troves of powerful items, and dispatch hordes of fiendish enemies. Diablo III offers unprecedented depth through its randomly generated world. Every time you brave Sanctuary's vast wilds or ancient dungeons, you will find scores of unique foes, random events, A trap. and fabled artifacts. The game empowers you to thoroughly customize your class. You can enhance your items or craft new ones with the help of dedicated artisans. Socketing gems into your equipment also vastly improves its effectiveness. Additionally, you can tap into the incredible power of runes and unlock radically new special attacks and abilities, allowing you to vanquish anything that stands in your path. Too easy. With the BattleNet online gaming service, you can adventure through Sanctuary with a fearless party of up to 4 players. Test your worth in fierce player-versus-player gladiatorial arenas, or sell and trade the epic items you find through the region-wide auction house. Whether you play alone or with others, Diablo III offers a richly imagined campaign with a variety of challenging achievements and difficulty levels. A near endless number of randomized encounters and enemies means you can enjoy the story in exciting new ways every time you play. Your mother's secrets are here. People said she was a witch, but I never believed it. Now, prepare yourself. You are all that stands between the forces of evil and Sanctuary's innocent denizens. Conquer your fears, shatter Hell's unholy legions, and banish them from the mortal realm, once and for all. Posúvam sa ďalej. Ako iste viete, nie všetky plánované podporné funkcie okolo Diabla 3 boli pripravené na spustenie zároveň s vydaním hry. Jednou takouto utilitkou, na ktorú si ešte musíme počkať, sú aj character profiles. Je to ekvivalent WoW Armory pre Diablo. Budete môcť sledovať počínanie hráčov a ich postav, budú dostupné štatistiky, zobrazené achievementy a tiež iné veci. Taktiež bude možné prezrieť si vybavenie a buildy spolu s runami. K tomu, ako je toto Diablo Armory prevedené po technickej stránke, že nikto nemôže mať nejaké konkrétne výhrady, užívateľské dozorenie vyzerá intuitívne a malo by umožňovať plný prechod medzi jednotlivými sekciami. Avšak dosť hráčov je znepokojených tým, čo všetko bude takto dostupné pre verejnosť. Ľudia zastávajú názor, že množstvo a druh informácií, ktoré sú takto zverejnené, je asi až príliš veľký a hráči by mali dostať možnosť niektoré informácie skryť, prípadne povoliť zobrazenie iba pre istých hráčov, napríklad z friends listu. Vzhľadom na to, že podobné problémy boli aj s WoW Armory a Blizzard sa doteraz nepodarilo obmekčiť, ale nepravdepodobné, že sa to podarí aspoň v prípade Diablo Character Profiles.
Tie budú, dúfajme, čoskoro sprístupnené na oficiálnych stránkach Diabla 3. Ďalšou novinkou bola Starter Edition. Mohli ste si všimnúť, že vo vašom Battle.net účte máte túto verziu dostupnú. Prípadne ste si mohli všimnúť všelijaké gift pasy pri rozbalovaní krabice Diablo 3. V praxi sa jedná o upravenú verziu Diablo 3 bety. Je v nej dostupná časť hry po zabite Skeleton Kinga a maximálny level cap je 13. Nebude zdostupnený Reklamní Auction House, avšak na rozdiel od bety si po zakúpení plnej hry budete môcť svoju postavu preniesť a tak je Starter Edition výborným nápadom pre hráčov, ktorí sa stále nestihli dostať v plnej verzii Diablo 3. A ako poslednú správu tu máme oznam. Ako možno viete, herný e-shop xzone.cz organizoval 4 polnočné predaje Diablo 3. Na tejto akcii sa zúčastnili aj dva členovia z Carpinus týmu, a to konkrétne Daddy a Garn. Tí tam robili niekoľko lepších a niekoľko možno horších fotiek a keď sa nám ich podarí utriediť a spracovať, budú dostupné na našom webe diablofans.cz. Ako zaujímavý vedľajší fakt by vás mohol zaujímať, že Diablo 3 je podľa doteraz známych údajov najlepšie predávanou PC hrou v histórii. Odhaduje sa, že počas prvého predajného dňa sa predal približne 3,5 milióna kópií. No Diablu sa darilo aj ďalej a veľmi úspešne, a tak po prvom týždni sa podarilo predať ohromný počet 6,5 milióna kópií. Upozorňujeme, že tieto čísla nie sú úplne presné a tiež by tieto čísla nemal nikto porovnávať s hrami, ktoré boli vydané zároveň aj na konzolách. Týmto predávam slovo ďalej. Takže moje druhá část dnešního streamu se bude zabývat takovým tématem, které sice není vůbec aktuální, ale na druhou stranu zase nestárne. A to jsou sice recenze Diablo 2, což bude takové menší... AJ může si vsunout svoji reklamu na příští stream teď. Dobře, rozhodli jsme se, že vstoupíme po bok jiných významných webů a na příští týden malinká reklamka. Budete tady mít speciální karpinovskou recenzi Diabla 3 CZ. Teda, co to kecám, diablofans.cz už jsme. Takže od nás budete mít recenzi a nebudete mít jednu recenzi, ale budete mít od každého z nás speciální recenzi, takže se můžete těšit minimálně na 3. V ideálním případě, pokud taťka dá na 4 recenze Diablo 3, a to kompletní se vším všudy. Takže já bych hned na to navázal, a to sice jednou takovou informací, která z těch recenzí docela zásadně vyplývá, a to sice, teda co se týká Diabla 2, tak hra byla za začátku velmi podceňovaná, nebo aspoň většinou médií, což si určitě pamatuje každý, kdo v té době se recenzím jako nějak věnoval nebo je četl. A jde to dohledat i nyní na internetu, například krásně to jde vidět na serveru BonusWeb, kde když se podíváte, tak základní Diablo 2 má 80% hodnocení, zatímco Datarisk Lord of Destruction má 94%. Já bych se zeptal na tohle asi AJ, protože z nás má největší zkušenosti s dvojkou. Myslíš si, že tenhle trend je tak patrný, jak to vypadá na první pohled? Co přesně myslíš? Datarisk lépe hodnocený než hra, jako samotná, ten základ. Je to adekvátní, protože ten datadisk opravdu přinesl to, po čem hráči prahli a co tomu chybělo. Jenom já bych teda osobně tu úvodní hru tolik nepodcenil, nebo jako číslama nepodcenil dolů, ale musím říct, že ten datadisk tu hru nakupl do úplně jiných dimenzí a vyšší. Prostě ta hra byla v úzovkách krátká a pár věcí tam chybělo. Takže si myslíš, jako, že ten datadisk si zaslouží třeba plné hodnocení, protože v rámci toho, co přinesl, tak to pro tu hru bylo opravdu klíčové? Určitě, ten datadisk Lotko v podstatě přinesl takovou náplň jako celou hru, nebo celá původní hra. Byl sice kratší, jenom jeden akt, ale nabídl toho pomalu víc. Prostě byl to úžasný parádní datadisk, který se jen tak nevidějí. Nabídl za tu cenu, na to, že to byl jenom datadisk plnohodnotnou hru. No, tento trend už není moc patrný na portále Metacritic, který
aspoň při svém vzniku měl takovou vizi co nejobjektivnějšího hodnocení. Tady Diablo získalo základní verze 88 metascore ze 100, co se týká profesionálních recenzentů, a potom 8,5 bodů z 10, co se týká čtenářů tohoto portálu. Potom datadisk přinesl v základu menší hodnocení, 87 od recenzentů, ale naopak 9,0 od čtenářů, což vlastně odpovídá tomu trendu, který zmínil AJ. Co se týká dalších českých médií, tak hru hodnotilo například Hrej.cz, které vlastně tam mají hodnocení jenom datadisku jako takového. Ohledně základní hry tam mají jenom články, nejsem si jistý, jestli možná žádnou recenzi neměli na základ, ale je tam hodnocení 8 z 10, což je taky poměrně solidní. Mezi další servery, které hodnotili Diablo 2 na naší scéně, patří například sektor.sk, který má 8,5 bodů u Diabla 2 u základní verze. Další je Fantasy Planet, který přináší slovní hodnocení. Nicméně všechny ty portály tu hru hodnotili jakž tak kladně, ale spíš jsme se setkávali s tím, že hra byla podceňovaná, nebo respektive hodnocení bylo možná adekvátní, ale možná kdyby recenzent věděl, že hra se bude hrát i po 10, po 12 letech, bude mít velkou základnu, tak by hodnocení třeba zvolili jiné. Takovou perličkou je server nebo portál, a teď doufám, že se nepřeřeknu a nezhodím někoho neprávem, myslím, že to byl Doupě.cz, jeden ze čtenářů to posílal a tam hlavním problémem bylo, že recenzent tvrdil, že hra má nulovou znovuhratelnost a že se během pár měsíců přestane hrát. Což mimochodem ale můžeme slyšet i od některých recenzentů u Diabla 3, takže doufáme, že to dopadne úplně stejně jako u dvojky a hra se bude hrát dlouho a bude neméně kvalitní a přinese stejně kvalitní datadisk. Já bych teď poprosil iDaddyho o puštění takové vsuvky, a to sice obrázky sběratelských předmětů ohledně Diabla 2.
Děkujeme klukům za udělání krásného videa a jdeme dál v našem programu. Takže v druhé části bych se chtěl zabývat více zahraničními médii. Bral jsem si proto několik takových klíčových webů, vynechal jsem některé sice klíčové, ale podle mého názoru zaujaté weby, jako například Kotaku, protože Blizzard s ním velmi úzce spolupracoval, takže jeho hodnocení by bylo přinejmenším zaujaté. Ale weby, které jsem vybral, mezi ně patří například portál Game Revolution nebo velmi známé IGN. Dále tu potom máme Game Revolution, IGN, GameSpot samozřejmě. A jako poslední jsem vybral RP Gamer, což je takový úzce specializovaný portál právě na roleplaying hry. Začal bych právě tím RP Gamerem, který mě překvapil tím, že hodnotí jednak celkovou známkou, ale také to rozebírá na jednotlivé položky. Nejhůře hodnotí na Diablo 2 vizuál, což je taková věc, kterou zmiňuje více lidí a za kterou se tak nějak počítá, nebo shodnou se na ní všichni, že ten vizuál na tu dobu nebyl zas tak prostě úžasný a respektive byl dobrý, ale v poměru třeba ke hratelnosti jako mohl pokulhávat u té hry. Co mě docela zarazilo na tomhle portále je to, že tady hodnotí obtížnost hry, kdy u Diabla je to medium až very hard, to znamená středně až velmi těžká hra, což je, myslím si, takové, nevím, poměrně zajímavé hodnocení. Co si třeba AJ myslí, že hodnotil bys to stejně, když bys měl nějakou stupnici obtížnosti Diabla 2? Jako čistě dvojky bez lodu. Tohle jo, čistě dvojka bez lodu, obtížnost na dohrání, s tím, že se počítá, myslím, že jenom normál, těžko říct. Na normál bych to dal tenkrát, když ještě fungoval Iron Maiden u Diabla, tak bych to dal na medium, možná až hard, ale spíš na ty postavy na blízko, jinak bych to dal easy. A co se týká pak Hellu? Hellu, tam to bylo hodně nepříjemný, tam by dal medium až hard. A samozřejmě beru to z pohledu normálního hráče, ne v uvozovkách pro gamera, který měl absolutně úžasný equip. Pro něj bylo easy, pak už úplně všechno. A myslíš si, že je takové hodnocení relevantní, co se týká her, nebo dá se objektivně zhodnotit, třeba která hra je na dohrání těžší než jiná? Myslím si, že se to dá, pokud ten dotyčný člověk měl možnost studovat, nebo měl, dejme tomu, XX objektu hráčů, který říkali svý námitky k jednotlivým aktům nebo bossům, tak myslím, že to může být hodně dobře reflektovat tu hru. Myslím si, že jo. Touhle otázkou ještě přepadnu Eráska. Myslíš si, že u her je relevantní hodnotit jejich obtížnost? Ja si myslím, že je to relevantné, ale nesúhlasím s tým, ako je to väčšinou prevedené. Treba sa pozrieť na všetky konkrétnosti tej hry a nejak niektorí nekonkrétni ľudia, ktorí napríklad aj pri trojke teraz nariekajú, že je to príliš jednoduché, keď si zahrali prvý akt na prvú obťažnosť. To nie je komplexné a spravodlivé hodnotenie obťažnosti. Vzpomínáme, jak jsem dohrál Modern Warfare na Very Easy, nebo která tam byla nejnižší obtížnost asi za 1,5 hodiny. Například. Ono obecně celkově v těch recenzích, protože recenzent to musí dohrát, nebo většinou by měl dohrát, aby to mohl celý zhodnotit, tak hraje na easy nebo na normal. Takže opravdu tu tvrdost té hry nepozná v té recenzi. Protože má nějaký limit, kdy to musí, že ho, sepsat. A u RPGček je to ještě horší, tam to musí jet možná i na easy, aby to celý dokázal nějak pojmout. Dá se říct, no. Takže to byla jenom taková vsuvka. Jinak co se týká herního času, tak recenzent ohodnotil hru nebo napsal, že hra se dá dohrát za 25 až 30 hodin. Což si myslím, že tak nějak odpovídá tomu normálu, ve dvojce zhruba. Nejsem si teď přesně úplně jistý, jako ta čísla se liší hráč od hráče, ale dejme tomu, že nějakých těch 25 hodin contentu by tam být mohlo. Další je GameSpot, který hru hodnotil 8,2. Tam nejde ani o žádné nějaké konkrétní detaily v té recenzi, ale většinou, i když ty servery dávají velmi vysoké známky, ty
známky většinou moc nekorespondují s tím komentářem. Když jsem se podle mého názoru teda, jakože možná jo, možná ne, ale přijde mi docela divné, když herní portál hru vychválí do nebe, zmíní nějaké menší nedostatky a potom jí dá třeba 7 nebo 8. Přijde mně to takové docela kontraproduktivní. Těžko říct, tam záleží potom na jednotlivci, co si představuje pod pojmem recenze, nebo jakým způsobem si vyloží to slovní hodnocení na konci. Máme tu ještě 2 zbývající portály, a to sice Game Revolution, který má takový netradiční trošku systém známkování her, a to je sice normální známkování jak ve škole, ti dali Diablo B+, což by mělo odpovídat nějaký 1-, pokud se nepletu. A jako nedostatek tady uvádí, že v rámci, nebo tím, že byl do hry přidan multiplayer, tak byly udělané nějaké, jak se tomu říká, nějaké ústupky v singleplayeru a že to ovlivňuje tu hru. No, nevím, jestli tam něco takového bylo. Článek jsem nečetl, četl jsem jenom úvod a konec, zrovna tady u tohohle serveru, takže nevím, jestli to tam autor více rozepisoval, ale každopádně je to zajímavý názor, který jsem mockrát teda neviděl. Potom kritizuje, že ve hře není nic moc nového, že jde prakticky o stejnou věc jako v 1, což je věc, se kterou se Blizzard hodně setkává, se StarCraftem 2 se to ještě umocnilo, a co se týká datadisku ve World of Warcraft, tak prakticky taky. Jde pořád jenom o to samé, a no, i když ty datadisky jsou velmi kontroverzní tím, že právě mění některé klíčové věci, takže tam by se to asi moc nedalo takhle aplikovat. Ale v základu jde o to samé. Posledním serverem je IGN, který hru hodnotil jak na 8,3, což znamená u nich great, a navíc to vybral ten autor té recenze jako editor's choice, nebo respektive nějaký asi autor portálu spíše, což znamená, že hra, i když nedostala plné hodnocení, tak je velmi, řekněme, doporučené si ji zahrát, čímž by se dalo souhlasit. A opět tady máme trošku výhrady vůči grafice, vůči grafickému stylu, a znovu se nám to opakuje nejnižší známka, nebo respektive známka 8 z 10 na znovu hratelnost. Nebo respektive tady je to prezentované spíš jako délka hry nebo trvání. Což řekněme, že Diablo 2 bych se možná i opovážil říct, že je to hra, která se hraje nejdéle možná. AJ, máš k tomu něco? Nebo jak si myslíš, že na tom Diablo je podle tebe? Znáš nějakou třeba jinou hru, která by vydržela s hraním takto dlouho, nějakých 11 let, a pořád se aktivně hrála? Několik tisíc lidí na Battle.netu? V tomto stylu her vůbec a celkově velice málo, který bych ale nezmiňoval, proč dělat reklamu cizím společnostem než Blizzu. Jasně, třeba Warcraft 3, že? Plné 12 let, a to ještě teďka na Battle.netu 1. Diabla 1 ještě najdete třeba 30-40 lidí. To jsou neskutečné věci, prostě jsou to srdcovky, lidi na tom vyrostli a nechtějí to opustit. Přesně tak to je. A právě ve světle tady tohoto se nám ta znovuhratelnost může zdát taková trošku vtipná, nebo kritika z té znovuhratelnosti. Nicméně, jak už jsem naznačil před chvílí, opakuje se to i u 3, lidi si stěžují, že znovuhratelnost, že ju tam vůbec nevidí, že tam prostě žádná není, nemají důvod hrát postavu znovu. Můžu vás ujistit, že tohle se dělo i u té 2 a naprosto přesné fráze se opakují o 12 let později, takže budeme doufat, že Blizzard umí a že to není pravda. Tím se přesuneme k další části, a ta bude uvozena iDaddyho videem ohledně reklam Diabla 2 a 3. Beyond the darkness lies a journey that will test your courage and consume your world. Diablo II. Evil has survived. Rated M for mature. Play it now on PC and Macintosh. At first I didn't know what to think. Maybe they just celebrated Halloween early in this town.
Maybe every day. I began looking for answers. But soon I couldn't get the images I'd seen out of my head. And it was clear that their world was becoming mine. Bad dream, hon? Diablo 2. Play it now on PC and Macintosh. Rated M for mature. Which will make me whole. High in the mountains of Kailaran, deep within Mount Ariet, lies that thing. I shall have it. My brothers will not have died in vain. And I shall rule unchallenged. Tak vás vítáme zpátky. Určitě se vám strašně líbí obrazovka You have died. Ano, zemřel jsem. No, takže jste právě přišli o docela krásnou etapu, kde všichni bojovali beze mě, s tím, že Garně je tady jedinej velmi silný a všichni ostatní jsme slabí. Tudíž, když jsem se ještě já odpojil a neměl jsem čas hrát, tak jsme dostali ukázka. O tom se ještě pobavíme, tentokrát ne. Jdeme dál? Chlapi, můžeme pokračovat. No, a já bych tě, taťko, poprosil ještě o reklamy na Diablo 3, které by tam měly být zatím. Dobře, pustíme právě. Diablo 3 for PC and Mac. Pre-order now at Diablo.com. Rated M for mature. I don't think it's safe here.
Diablo.com. Rated M for mature. Doufám, že se líbilo. Už jsme zpátky ve hře a já jsem živý. Což se před chvíli moc nedělo. No, Gardner, Tak. no. Špatně bráníte. Ti tačko teda gratulujeme, že už zase žiješ. Lepší než být mrtvý. Takže to bychom teda měli recenze a nějaký ten rating a já teďka se trochu rozpovídám o tom, jak nás tehdejší Blizzardí se skupení lákalo na hru. Ale ještě předtím řeknu něco málo o požadavcích, které tenkrát byly velice příjemný a jen to podtrhuje to, co každý ví. A to je, že Blizzard umí své hry perfektně optimalizovat. Takže poslouchejte lidi, tenkrát, před těmi 10 lety, je to až neuvěřitelně, jo. Potřebovali jsme Windows 2098, dokonce i na 95 jsme to pustili, po případě NTčka 4.0 Service Pack 3. Představte si, Pentium 233, 32 MB ramek, 4 CD-romku a chtěli po nás 28,8 kbps modem. Teďko to už třeba pro tebe je úplně šílená představa, ne, tohleto? Tak jelikož jsem to zažil, tak to není zase taková úplně šílená představa. Každopádně musím říct, že v té době, co tohoto po nás chtěli, tak u nás to neměl nikdo. A pokud měl, tak musel platit neuvěřitelné sumy, tenkrát to bylo snad 3 koruny na minutu nebo co. Já jsem začal používat internet teprve, když to stálo korunu na minutu a i tak to bylo strašně moc. No, takže lidi vidíte, tímhle jsme začínali a těma požadavka na dnešní Diablo jsme skončili. Starší bratříček, teda Diablo 2 Lotko, datadisk už potřeboval jenom malinkatý upgrade vašeho stroje, chtěl totiž jenom vlastně NTčka 4 se servisem taktem 5 a Blizz nedoporučoval hrát lidem, co měli minimální požadavky kvůli možným problémům s hrou a většinou to dopadalo modrou smrtí, jen tak na okraj. Teď už ale klákadlům, který nás měli a jak později čas ukázal, nalákali nás opravdu dobře k tomu hraní. Diablo 2 vévodil výrok vyzkoušejte sami na sobě sílu Diabla 2, nejprodávanější akční RPG hry vůbec. A já mám takový dojem, tačko, že i ten tvůj Skyrim, i když je to neporovnatelný RPGčko, že prohrál s 3, ne, typuju. Já jsem to ani nesledoval, kdysi jsem se někoho na to ptal od nás a nechtěl mi na to odpovědět, což zavánělo docela divně, ale ne, já si myslím, že Skyrim neměl šanci. A mimochodem, já mám Skyrim rád, ale Diablo je Diablo. Jo, Skyrim šel stranou prostě, vůbec se tady už nebavíme o Skyrimu. Jo, ještě mám nainstalované, jo, ještě mimochodem. Viděli jste snad, že by při našem streamu někdo mluvil o Skyrimu? No, proboha, taková svatokrádež. O čemže? O Skyrimu, jo? Co to Skyrim? Nechceš mě o tom vykládat? Já si pamatuju, že jsem jednou viděl něčí plochu se Skyrimem, ale nebudem to rozvádět, jo? A tak abych to rozvedl jinak, tak ve chvíli, co jsem věděl, že budeme u nás pařit na LAN party Diablo 3, tak jsem si dokonce i nainstaloval skin myšky a zvuků do Windowsu Diablo 3 a mám ji tady doteď a myslím si, že vydrží ještě hodně dlouho. To jsem rád, že to bereš takhle z gruntu, jak se říká. Čili přímo na krabici bylo hodnocení od PC Player a to znělo Diablo 2 vás pohltí a nepustí, tak silné je zlo a tak velká je jeho hrůza. Tenkrát asi docela známý PC formát udělil 90% základní hře a Computer and Video Games dali vlastně 5 hvězdiček, což tenkrát bylo něco neuvěřitelného. Jinak v exkluzivní edici balení vlastně obsahovalo strategického průvodce a znění u něj bylo oficiální strategická příručka vám pomůže v bitvách se silami temnoty a dovede nás k samotnému Diablu. Potom tam byl samozřejmě soundtrack, který byl hezky okomentován. Nenechte si ujít jedinečnou šanci získat světový unikát. A pozor, mám českou krabici. Pouze česká exkluzivní edice obsahuje speciální bonusový soundtrack ke hře Diablo 2. Nevím, jak to tenkrát bylo. Gratuluju ti ke smrti. Ale je to zvláštní, že pouze česká exkluzivní. Možná někde pro Evropu. Ať tam taky skočím AJ. Neštvi mě.
Nicméně, budu pokračovat. Na krabici nás lákali nové mocné zbraně a kouzla. Povolejte hrůzostrašná stvoření, jimž budete v boji velet. Vyvolejte na pomoc přírodní elementály. Nebo třeba a ovládněte... Prdlo, nechtě to dočíst, nebo se to zamotá. A ovládněte energii, světla a tmy za pomocí tajemných kouzel a čar. 5 nových chrabrých tříd postav. Bojujte s legiemi pekla jako Amazonka, kouzelnice, nekromant, paladin nebo barbar. Každá postava má jedinečné schopnosti a dovednosti. Dále pokračovali 4 rozsáhlé říše. Podmaňte si nekonečná území podsvětí. A nezvapované divočiny, jak budete křížovat tímto fantastickým, neustále se měnícím světem. Což myslím byla pravda. A samozřejmě tenkrát ještě Battle.net verze 1 nebo 0 nebo co to bylo. Pokročilá technologie Battle.net podporuje hru až 8 hráčů přes internet, včetně výprav více hráčů a systému hráčského žebříčku. Tenkrát ale z dnešního pohledu ten Battle.net 1, myslíte si, že to byl fail, anebo že to bylo docela fajn, i když ty hacky a všechno se tam množilo čím dál víc? Asi se to nedá srovnávat, co? Já myslím, že to bylo takové průkopnické spíš. Že teď to už pozvedne na trošku jiný level. A docela mě na tom zaujalo to, že jako co všechno, nebo takhle, že co hráčům v té době stačilo k tomu, aby tu hru fakt hráli. Teď už k tomu musíš započítávat lidi, kteří brečí nad politikou Blizzardu, musíš k tomu započítat to, že lidi chcou, aby to bylo temný a nebylo to temný zároveň, chcou, aby se to dlouho hrálo, aby to mělo dynamickou hratelnost a Bůh ví co ještě a něco jim ukáže, že to není dynamická hratelnost a chce něco jiného. Nemyslíš, že se taky nároky těch hráčů trošku změnily? Myslím, že bohužel mentalita vývojářů her se změnila a namlsali nebo přepláceli hráči něčím, co by nemuseli mít a oni už to teďka chtějí všude. Myslíte, souhlasíte s tím? Dá se říct, no. Hlavně RPG prvky máš už teď v každé hře, pomalu a i v tom blbým StarCraftu máš RPG prvky, že? I v Kodu, ne? Máš RPG prvky. V Generalsech jsou RPG prvky. A tak Gardne, já tě musím říct, že StarCraft přece jenom kdysi dávno Warcraft započal RPG prvky, takže bych to nebral na čistě StarCrafta novýho. Tak jasně, ale víš jak, že dneska už v každé hře máš RP prvky a i když to máš i pomalu v závodních simulátorech jsou RP prvky. To tam také RPG prvky, třeba vylepšuješ svýho řidiče, že umí rychleji zatáčet, líp brzdy a podobně, už takovéhle věci jsou. Těžko říct, no, uvidíme. I v tom Crysis 2 máš RPG prvky, dneska máš úplně všude. No, možná to trošku deformuje ten žánr. Nebo aspoň se to teda říká RPG prvky, že? Já budu pokračovat datariskem, který má podtitul Ničení čeká. A tam nás teda lákali 2 nové třídy postav. Jako neviditelný vrah či druid schopný proměn rozpoutěte běs nových 60 jedinečných dovedností a kouzel. S každou postavou lze hrát v původních 4 dějstvích, stejně jako v novém dějství. Pozor, teď je asi pro hodně lidí totální epic fail na dnešní dobu. Skvělá nová grafika. Nyní poprvé vítěte na své nekonečné putování za pomocou v úžasném rozlišení 800 na 600. No. Čas jde prostě, no. Aspoň, že to nenapsali na krabici u D3, že? Maximálně to bylo hodně fail. Mimochodem chlapi, teď si užijeme, protože teď už jsme x let na tom Full HDčku, nic se neměnilo a právě teďka začíná éra nových rozlišení na ty stejně velké obrazovky. No každopádně, ale to není všechno. Nové síly zla. Při postupu přes opevnění se utkejte s tucty nových ďábelských monster, včetně dohlížitelů, prohnilých poskvrnitelů a hord nemrtvých, nebo naopak čelte jejich obléhání. To jsou názvy, co? Nechceš být prohnilej neposkvrnitel, nebo poskvrnitel. To s nám AJ přeložil ty, nebo někdo jiný? Tohle je originální česká krabice. To nechceš. Sehnal jsem originální český krabice. A poslední potom věc na hodku byla rozšíření arzenál a skrýše. Ovládněte tisíce nových magických, jedinečných a výjimečných předmětů a ukryjte je ve své stále se rozšiřující soukromé skrýši.
Já teda nevím, co na té malinký stečce, kam si dal 3 věci, bylo soukromýho a už vůbec nevím rozšiřujícího. Soukromá vila. Každopádně Diablo Lord of Destruction, kromě toho, že měl podtitul, o kterém se teda moc neříkalo, a to je ničení čeká, měl ještě vlastně takový dovětek, že rozšíření nejprodávanější akční RPGčka na světě. A s tím se musí souhlasit, že na té krabici, i když to lodko vlastně ještě nevyšlo, takže to lodko to napsali, dá se s tím souhlasit. Tu hru to neuvěřitelně to lodko nakoplo a přilákalo spoustu nových hráčů. Já musím akorát zase udělat reklamu Blizzardu ještě dvojitou. Frozen Throne. Taky. Asi jim datadisky jdou, no. Nahoře jsou ultimátky, když tak. Oni většinou do těch datadisků vyslešejí i hráče a nějak tak vidějí stížnosti a snaží se to do toho plásnout a většinou se to podaří, i když nevím, kdo chtěl pandy, ale já bych to moc nerozebíral ty pandy. Každopádně pandy jsou vražedné. Ochránci zvířat určitě. Tohle bylo, co se týká vlastně upoutávek na Diablo 2 a na lodko krabice. A my jsme vám původně chtěli dát už při 14 dní vývojářský deník kompletně přiložený. Bohužel jsou s tím problémy. Žel se říká. Nebo habru žel, to je jedno. Žel prostě habr a habr i žel a stažel úplně všechny na Twitch TV, takže nám to nedovolí přehrát. Každopádně to najdete na našem YouTube channelu s titulkama. A protože vás o tuhle část připravíme, tak už v podstatě máme před sebou jenom závěreční titulky, nějaký rozloučení a možná nějaký pokec, kluci. No já bych ještě předtím věnoval nějakou část dotazům ohledně ale tohoto tématu, což znamená konce Diablo 2. A potom, jestli kluci dovolí, tohoto teďka improvizace, já bych rád pokračoval dál ve streamování s tím, že budeme probírat Diablo 3 a naše nějaké zkušenosti. Kdo nebude chtít, tak nic. No, takže... Co na to náš kreativní manažer? Že se rozloučíme a zapneme aftershow. A já umřu, počkat. Umři, jo. Ne, tak ještě to nebude streamovat. Ještě nebudem zavírat, dokud neumřu, nebo dokud nepřežiju. A někdo prosím pomoc. Já vím, že mi nechcete pomoct, že chcete, abych umřel, ale... Dámy a pánové, poprvé vidíte barba, co řve pomoc a zdrhá před jedním mobem, který je skoro mrtvej. Jo, a křehká slečna, tyjo. Jedním mobem, jo. Proto říkám všem barbům, dejte si líp. Už bys byl dávno z nesnází pryč. Lít nemám, kvůli tomu, že lít mi nedává HP styl, mimochodem, jo. Díky tomu, že nemám lít, že se mě nepostaráš, žiju. To je hruza smlouva. Garne, kde seš? Mrtvý. Jo tak, jsi umřel. Hele, Garn umřel lidi, Garn umřel. Víte, co Garn dneska říkal, než jsme začali streamovat? Já tady budu dělat velkýho machra, všichni budete chcípat. Však jistě. Můžu to tady běhá a tahá je za sebou na mě, tyjo. Bych si ukajtoval sám krásně. A tačka nechce umřít. Já prostě neumřu. Umři. Všichni fandí, aby umřel, mi to jasný. Dvě skupinky čempionů, aha. To no ano. Garne, přijdeš? Jo, dobrý. Určitě se ptáte, proč nevysíláme Diablo 3, ale vysíláme maraton unaveného Barbara. Ach jo. To je nový datadisk, jmenuje se Maratonec. To, že střelec kajtuje je docela běžný, ale to, že milíčko kajtuje je to docela směšný. Tak co mám dělat, střelci nemají DPS, musím zdrát. Prej nemají DPS. No tak ty jsi jedinej. A už si chcípnul. Ještě jsem nechcípl. Ale oni dávají debilní slovo, debilní knockback. Hej, nechte mě žít. Tak kdyby vás zajímalo pro ty, který je to hodně zmatený, tak teďka stále běží. komentář teďka běží. Garne, pojď prosím tě nahoru, kajtu nám to nahoře. Teďko mírně mi tvoje eskapáda tady ve hře připomíná pana prstenu, tam taky všichni jenom běhali. Nejdřív běželi s blbým prstenem tam ho reklamovali, zjistili, že jim ho nevemou, tak běželi naspět. Pak zjistili, že musí jít pryč.
někam na loď. Hele, Pán prstenů je jeden z mých nejoblíbenějších filmů, takže neštvi. Já vidím, že je oblíbený, protože běžíš jako oni ve filmu. Pomoc. Garne nahoru, prosím. Víš, co je strašně vtipný? Když se koukneš na toho velkého barba, jak ho mlátí ty dva malý hobiti. Hobiti. Ach je. Tohle už mělo být 2 aftershow. Lidky nám to překazili. Jinak já jsem tam ty 2 zabil, ne? Jo, hodnej. No teď mě ukažte ten zbytek. No jasně, tak když mu jim dáte enrage, ježišmarja. A dopr. Jinak taťka stále běží pro ty, kdo to neviděl. Jenom slyšej. Škoda neběží. No. Respektive... No už doběhl. There are no more potions, jo. Tuhle hlášku nemám rád. Vidíte lidi? Když maratonec dlouho běží a neobčerství se, tak cípne. Taťka jasný příklad. On se občerstvoval pořád, ale nestihl u toho pivo, toho ničilo, víš. Pojďte si pro něj, má 100k. Kde? Jo, aha, vy jste tady nechali ještě 4. No, počkej, dáme. A teď si lidi představte, že tohle jednou někdo bude hrát na Infernu na hardcore. Jo, jako třeba AJ, takže všichni fandíte AJmu, ať umře. Jo. Mimochodem, umři se říkalo na hardcore ve 2 a bylo to znamení něco jako poplivání štěstí, říkal se umři. A tak jak si myslíš, že to myslím já? Já to myslím upřímně. Nevím, jak to myslíš ty. Nejenom, že někteří hráči to berou jinak, tak jsem to vysvětlil. No jasně. Přálo štěstí. Tak co, dozabijeme to ještě? Konec tady toho. Nebude míč. Ten vampirik je nepříjemný, viď? Vampirik je v klidu, ale oni nemají damage. Pusťte mě k tomu. Taťko? Ne tak blízko. Ty opravdu máš strašně malou damage, ty si udělej na tanka, viď? Však já už nehraju tu postavu asi týden nebo víc než to. Jasný, protože já dávám pomalu větší damage na Nightmare v prvním aktu. Ne, za A jsem na tanka a za druhé tuhletu postavu už nehraju. Asi takhle. Jo, nemám. Tak jo. Tak my se vrátíme za chvíli v aftershow. Asi tak, zatím děkujeme aftershow. Nezapomeňte na achievementy na příští týden. Sbíráme věci, které mají v názvu Cruel nebo of Cruelty. A tímto se s vámi loučíme. Dneska vás to provázeli AJ. Ahoj, ahoj, mějte se hezky. Rásek. Ahoj. Streamoval samozřejmě jako vždy iDaddy. Jo, já mimochodem bych ještě dodal tu, že ty itemy s tím Cruel, co vyhodil Garn, nejsou všechny, co má, jo? Tak ať se nemyslíte, že stačí o trošku víc. Jo, samozřejmě, přesně tak. A já jsem Garn, my jsme z webu diablofans.cz a takzvaného projektu Carpinus. Takže těšíme se na vás za pár minut v aftershow, anebo pro ty, kteří se dívají ze záznamu, tak další neděli na Sunday Evening on Carpinus. Mějte se. Čau, čau. Nakonec bychom vám ještě rádi pustili opomíjené videa Developer Diaries ohledně Diabla 3. My name's Jay Wilson, and I'm the game director on Diablo 3. Basically, what that involves is a lot of the creative visionary for how the game is supposed to play and how all the teams kind of work together to play up to that vision and to make it a really fun, good game. My name is Christian Leitner. I'm the art director on Diablo 3, and it's my job to make sure that everything looks pretty. I'm responsible for making sure that all the graphics in the game look right and the feel and the look of Diablo comes through. I play a lot of video games, obviously. I read comic books. I also like to do just things that involve art in general, like not just even necessarily video game art. I'm Jason Regier. I'm the lead software engineer on Diablo 3. I work with Jay and Christian here and help take the visions that they come up with. Our team helps bring those visions to life. I'm a big soccer player. Soccer's kind of my game, so I love playing that in my free time. I also love movies a lot, long walks on the beach, that kind of stuff. Well, the design team is mostly balancing on the more systems-oriented side. So, like, we're just passing through and just going over. And when you make a game, you don't really fine-tune balance while you're going. It just,
the system will change and it'll throw all your balance numbers out. So it's just kind of wasted time. So we're locked down enough now that we're going through and just balancing from the ground up. It's all the quests are in place, all the areas we're going to go, but some of the quests are confusing and some areas don't have enough events. And so they're still kind of creating content. And then, I don't know what the programmers are doing. Wow, we're doing a lot of stuff right now. We're trying to finish up all the monsters. We're trying to finish up all of the skills and all of the rune variants. Our integration with BattleNet is changing, and we're trying to hook all of that stuff up. There's a lot of work going on right now behind the scenes. So features-wise, there's very little left that you guys are doing, but the stuff that comes up is like iteration on features. Like we know our Quest UI right now is just not good enough, and so we're going to have to probably are going to have to change it. Yeah, we're going to be redoing UI a lot, because that's one of those things that just keeps getting tweaked until the very last minute, because gameplay and accessibility is such a huge part of the gameplay experience. Yeah, and playing the game. You got to play the game a lot, and that's something that is hard to do when you're trying to push deadlines. It's really hard to stop and actually play the game and make sure that it's fun and that you're doing things right. A played game is a fun game. Like if you play your game constantly, then you will have no choice but to make it fun, because it'll become grueling otherwise. Our goal is to get it out by the end of 2011. Right now, we're in spring. We're right around our second alpha and pushing towards internal beta. We completely overhauled the way that we author all of the skills. That meant that we pretty much started over on everything and redid it all from scratch. So for us now, it's really just making sure that it looks as good as we possibly can make it within the time frame we have. Squeeze in every little thing and make it look really, really good. Some of the guys on the team actually said they're going to start growing a beard until we ship, and somehow I got roped into it. I think out of the entire group, I'm actually the only one who's probably not really good at growing one, and definitely don't think I'm really one who wants one. We have some professional beard growers. Yeah, we have some really good, talented guys. I just have no team spirit. That's why I'm not involved. No, you get itchy, though. I know, I get a rash. Yeah, you get really bad, I actually had a beard for a little while, and I really liked it, but I got a big rash. What's your excuse, Jason? I actually, I asked my kids, I said, girls, do you want to see daddy with a beard? Because they've never seen me with a beard before. They said no, just really fast, really strong. Vetoed by the children. Vetoed by the children. Yeah, sure, blame them. I've never grown a beard my entire life, so this is a first for me, and this might be the last time. Oh, the ladies love your beard so far. Oh, hell no. Yes, they do. No. You don't like it, and therefore, but they love it. Yeah, so look, I'm doing it for the team. They're crowded around his desk. Yeah. The internal alpha is basically the first point where we take the game and we just give it to the company and we say, okay, you guys play it now and tell us what's wrong with it. It's not nerve-wracking at all. Like, doesn't make us nervous in the least bit. We know that the majority of the feedback will come about Act 1, so essentially we're trying to get Act 1 to shipping quality. The rest is we basically have to pick and choose our battles. So we tend to go through and focus on the things that we think are going to have the biggest impact on quality of gameplay. We have a lot of UI elements that we're kind of finalizing that we've got feedback from the strike teams that just weren't good enough. Stuff that just kind of didn't seem natural to us was actually quite confusing when we put it in front of people who were experiencing the game for the first time. But that strike team doc was, what, 50 pages long of things like, here's 53, just on the UI. And we took that doc and we tasked like 95% of it. Just said, yes, do all this stuff. Yeah, I think it wasn't the most fun thing to look at it the first time, but I think we all looked at it and went, yep, that stuff needs to change. Yep. Like, that's the stuff that makes it better. At least you have the list, though. Like, right. A list is something you can action on. If you don't know what's wrong, well, that's way worse.
I just did the installer, Windows. That's that makes it a little more real. Yeah, so you start doing those, you're like, yeah, this is cool. The great thing too is that we've been getting a lot of help from the other development teams and from across the company. You know, the other development teams have been really generous, and you know, it's nice to see how much of a family Blizzard is, and that they're willing to essentially take their own personal goals and push them out so that they can help us achieve ours sooner. I think it's really exciting seeing a game in a home stretch. It's huge. I think a game like Diablo is a pretty big game to sort of wrap your head around, you know, because there's a lot of things involved with it. And when you start seeing really the pieces coming together as nice as they have been, it's just super exciting. Gosh, there's so many things that have been going on technically. For us, it's really, at this point, it's kind of a race against the clock. Like, we're just trying to pack as much stuff into the game as possible. I think one of the coolest things that's happened this last month is that we've started to get a lot of the stuff for Battle.net up and running, and you can see it on screen. Previous to this, when you were hopping into a game, you were sort of doing it in sort of a roundabout technical way. But now things are really starting to come together for the final production. Now we're starting to see the screens where you can hop into a game, you can choose other people, you can find your friends. It's all really coming together, and that's pretty exciting. It's starting to look really good. There's just so much to do. I mean, it just seems like there's never enough time because we always want to make the game better and better. That's what I learned that early in the industry, is that if you don't get a full night's sleep, you're not actually benefiting. You're not getting more time in the day. You're just destroying kind of your ability to focus. So I actually make a point of getting 8 hours unless I play a game that I really like. So occasionally that will happen, but most of the time, You're a night hours. I am a night owl. I don't like to get 8 hours. I would actually stay up all night if I could, but it's interesting. I actually intend to go to bed around 2 or 3. In the afternoon, actually. Right. Yes. This is why we nap around 2 or 3 for like 4 hours. But how many hours do you get? I wake up around 7, maybe 7, 8. Wow. So is that 4, 5, 6? That's not good for you. You need more sleep. I agree. I probably get 7, 8 hours, something like that. I don't know. You should be more like I work long I want to be hours, like but you guys. I try to sleep, so. Yeah. So we're pretty close at this point. Hopefully, by the end of the day, we'll have a build that we're going to send out to the entire company here and then have everybody play it. I played it for a little bit today, and it looks really, really good. So we play through it just like everybody else, like beginning to end. We try to, as much as we can, wash our brains free of having seen it every single day and just have fun playing it. Yeah, as much as we can. So I'd say the biggest issue has been just not being overwhelmed by the sheer volume of the game and the amount of stuff that needs to get polished all at once. We have a whole bunch of things that we want to finish, and we want to hit our date, which we do have one, despite what people might think. But we also know that the game's got to be great. And so, you know, we have issues come up, and we have to ask ourselves, how serious is that really? Because it's, when you're as close to it as we are, anything that's wrong with it seems like an emergency. Really trying to figure out what actually needs to improve is a big challenge. We are putting the last polish on everything, so by and large, I think it's turned out really good. I think the team's done an amazing job. There's a few polish items that we're now having to sort of go like, all right, how do we solve this? And make sure that we still get it to where we want to have it at. But I think that's really just talking about a very small margin of it for the most part. I think overall, I think it's looking pretty good. To be able to, you know, do a really good job of localizing the game is something that Blizzard takes a lot of pride in. That
We try to make our games feel like they were designed for each region individually and not like they were ported over to another region. And because of that, we need a lot of lead time on dialogue and things like that. So we lock kind of in steps. So we get a big chunk of the game locked so that we can send that off to localization and they can start their work. A lot of the localization stuff that Jay talked about, we have to try to flesh that out a little bit more. It's definitely in progress right now. All the localization teams are putting in text, but there's still a lot of little things that we have to do to make the functionality complete. Yeah, you know, these are things that obviously we've had, or we've known about for a while. So in a lot of ways, we're aware of this as we developed the game for the last few years. But at the same time, I think a lot of our focus has been to make sure that the game's fun. We have plans in place to make sure that as we localize it for different regions, where we have to be aware of different sensitivities, we make concessions for that. So that's definitely on the radar. There's still a lot of stuff to go for the beta, which would be next. So there's also some bigger game systems that we realized on the way to alpha that we didn't 100% like, or they weren't clear. So we're going to be tweaking a lot of little things like that. I think the big one is the save game system. It's not entirely clear to players right now when the game gets saved. And so what we're going to do is we're going to tweak that around a little bit and see if we can make it more clear for players. Multiplayer functionality, more multiplayer functionality on the BattleNet side is coming every single day. That stuff's going to take off as we head towards the beta. It's going to be great. So. One of the producers said the other day that the balloon is shrinking. I don't know what that means, but I kind of understand why they say it. It's starting to feel like, yeah, it's starting to feel done. Like it's starting to feel, not all of it, and certainly there's still issues, but like we can look at parts of it and go, yeah, that's pretty much the way it needs to all be. So just do that to everything. Yeah, it's pretty insanely exciting. Yeah, it's nice to see the to-do list shrink. Yeah, it hasn't done that in forever. Well, yeah. I mean, it's always been increasing. Yeah, we always just make it bigger, and yeah, it's nice to see it get smaller. I mean, we put a lot of pressure on ourselves, especially for this alpha, to try to pack as much stuff as we can into it. I mean, I want to put it out there, because I want it to be done. Like and that's the step to getting it done. Like, yeah, it's nerve-wracking, but what's the worst they're going to say? They're going to tell us what's not good enough about it, and then we'll have clarity on what we need to fix. That's a good thing. It's done? Seriously? Yeah. No one told me. Well, we're just tweaking a few things. Oh, okay. Okay. That's it. Just on a few knobs. Just behind the scenes. It feels amazing. Really having a chance to sort of get the game after this many years and so much hard work on the team's behalf and everybody. It's an awesome experience. And getting to play it and having fun doing it is really rewarding. And it's actually really exciting to do that at this stage. Yeah, it's pretty awesome when you just take a step back. It's amazing to see the progress that the game's made, over the years, and how awesome it's become in just these last few months. It's great. I concur. It's freaking awesome. We have people who would be like, 6 years, guys. Why don't you just ship it? Just ship it. It's fine. It's fine the way I played the beta. It's awesome. Ship it. But nobody feels that more than us. Like, I mean, if they think it's hard to wait, like they've only known about it for 3 years. We've known about it for like 6.5, and we have to live with it every day. Like it's tough not to put it out there. We probably could have shipped the game earlier, but I think that it would not have been nearly as good a game as it is now. Back then, it was pretty good, but we've just kicked it up a notch. So it's a Blizzard game. It's got to be good. It's got to be more than good. It's got to be great. And if it's not great,
then it doesn't go out. If we can make a game that we're really, really proud of and we really feel like this is the best game we can make, and if that maybe takes an extra 3 months to make or a little bit longer, I think the community at the end of the day will actually appreciate that. And, you know, we were happy with it before, but I think it definitely turned even better now. It was a really hard decision, but as we like to say, no one will remember if it was late. They'll only remember whether it was great. And that rhymes, so it's awesome. Yeah. So you work on a game for 5-6 years, like we have, you really lose a lot of perspective. It's really hard to judge your work and judge the game. And so you need fresh perspective. You need to bring other people in. We have this process we have internally where we have a strike team that is built up of developers from within the company, and from the other teams. They came in and said to us, showed us things about the game that we thought were fine, and but that weren't. You're always nervous about making radical changes at the end, but sometimes you actually have to make those radical changes to make the game better. The skill system was definitely one of those. But after we made the changes and we played it, we said, wow, this feels so much better. I mean, I'm really glad we made the changes. We had some pretty major problems with the system. It was really complicated. And the items didn't feel that good. Like, there was always this idea that the runes would be these really cool items that you'd find, and they didn't really matter. Like, they weren't that hard to get. Even when we made them really rare, they felt terrible. So we had to get them at the right rarity where they felt okay, and then they felt trivial because they didn't have an element on them of randomness. So we did that. We changed the whole system, and we added elements of randomness, and we added this whole attuning idea, which really was try and solve this. We're going to make these really good items. And then we did all that, and it was worse. And what's funny is the community, like, we told the community before we were going to do it, what we were planning on it, and they were all like, that's a terrible idea. It's going to be worse. They were right. Like, it was totally worse. But sometimes you have to try it. You have to see, like, is it really? Maybe it seems like it'll be worse, but there are problems that we can fix, but they weren't. Yeah, you'd have your whole stash filled with runes, and then you'd be tool tipping over everyone to just find the one you thought was best at the time, and it was a mess. I said, okay, well, it doesn't seem like the item part of it is working. We have to get rid of that part. It's not even the primary goal of the system. And as soon as we did, the system felt great. Oh, it's absolutely critical. Like, you have to have it. Some members of the community will look at, and say, well, we've given you all this feedback and you didn't change it. But what it comes down to is, it doesn't mean we didn't listen. We just don't always agree. My perspective on the community feedback, it's been huge for us on the engineering side. It's great to get so many other eyes on the product and just telling us technically, like, what bugs they've found, some things that have slipped through the cracks. We do pay a lot of attention to what people say on the forums, and mostly what we're looking for is for trends of people having some underlying problem with something, and that's really valuable to us. There's a lot of little pieces moving, so I think looking at what is at the core of that request or what's at the core of that thought is really the best way to regress and sort of think about it. The skill system in particular, like, just because of the way the timing of the beta releases came, we put that out in the beta knowing full well that there were some issues that were unaddressed, and it was also just sort of a good gut check. I think the community said, like, hey, you really need to address these issues, and it was like, we're on it. We're making some of those changes. Really set a fire under us to make some big improvements to the systems that we designed. Yeah. Well, we've been playing a lot of Inferno towards the end, which is the highest difficulty in the game. We've been doing it in 4-player co-op, and we have a bunch of rare and boss monsters that appear throughout the game. That we call them rares and champions, and we gave them all these new powers. Kind of, we had a bunch, but we gave them a whole bunch of new ones at the very end. And one of them is a power called Waller, which basically they just create these big rock walls
And Inferno's really hard. So we're running, and we run into this group of just crazy champions that have a whole bunch of powers, including Waller. And we're all running away top speed, and just bam, wall right in front of us. Like, oh no, where do we go? They're just like trapped and surrounded by a wall. And it's seeing all those things come together. Like, there's so many elements that you design and you put it on paper and you go, okay, I think this is the way it's going to work. We think these are the way these things are going to interact. Sometimes you think that something's going to work, and when you play it, it's just so awesome when it actually brings you so much joy to play it. I guess there's one time when I was playing, just testing the game out, and I saw, a rare monster, a named monster on screen, and I killed it. And as soon as I did, I got an achievement, and it felt so good to just get that achievement that I rushed over to Jay's office. I said, Jay, I got the achievement. You'd think that after working on the game for so long, like that those little things would be lost on us, but they're just as enjoyable for us as for everybody that actually gets the game. That's really exciting for us, I think, to realize that after working on it for this many years, we actually still really, really fall in love with it all over again. It is really exciting. The team loves playing it too. So that's also really, really awesome and exciting time for us. There are guys out there, like on our team, who were coming in early just to play the game. They're staying late to play the game. They're coming in early to play the game and do some runs and through stuff. It's pretty awesome. Getting yelled at by the producers for playing the game too much. Yeah. That's a good sign. Vacation? Maybe? Sleep for you, maybe? Yeah. A little bit of sleep on my end. I think this may sound weird, but I think I'm really excited about sharing it with everybody. Everybody's put in so much time and effort, and we've agonized over the smallest things to try to get as perfect as we possibly can think of making it, and to sort of just putting it out there for everybody to enjoy. That's the really exciting part for me. Yeah, I can't wait to day one roll that barbarian and hit go on public games and join a bunch of people who are just as excited about playing the game as we were to make it, and start stomping some punks. And know that your character's not going to get wiped. And know that my character's not going to get wiped, Jason. Sorry. It's on its way. I mean, PvP is... I sat down at BlizzCon and played PvP for a few hours against random people and just had a blast doing it. So we owned some fools. It was awesome. Yeah. Or got owned. Good. No, Jason and I were wrecking machines. Of course you got killed. Yeah, you got killed. Yeah, sad story. He's got no skills. But it was, I think it was really hard for us to see PvP get pushed. It's not something that we would have wanted, that we really wanted to do, because we had a lot of fun playing it ourselves. So I'm really excited when it's going to be coming out. Yeah, I mean, there's nothing for us that's more important than PvP right now. It's our top priority. I think there are some people who would argue that the core of the previous Diablo games was PvP, and I would argue no, it wasn't at all. There were no formal modes, there was nothing, there was no supporting systems, there was nothing. And that was something we really wanted to change with Diablo 3. We wanted to say, you know what, there are people who really love PvP, and we want to make sure we support them. And so because that was important to us, we felt it was critical that, just like everything else, when we put PvP out, that we do it right. And we'd like to get it out as soon as possible. For us, this is the end of a long, long road. For some of us, longer than others. And we're really, really aware of the hard work that everybody put in. And the entire team's been very passionate about making this game as good as possible, working long hours to really just put the extra effort into it. I think the main message I'd want to say to the community is that I think a lot of times the release of the game is almost kind of an end. For us, Diablo 3 is the beginning. Like the day it comes out, that's when we get to start. There's so many things that people are, excited about, nervous about, concerned about, and those are things we're all going to discover with the community. And yeah, it's a huge thank you to the community, because without the community support, without that player base being out there and just waiting to play the game, some of those long evenings and long nights would have been really, really tough to pull off. And so for us, that's a huge, huge deal. The community is just amazing. We're very, very fortunate in that regard. To all the players out there, thank you for being so patient along the road. Man, it's just going to feel amazing, like once this actually hits the store shelves. So I look forward to being able to play against everybody online. It's been a long time coming, but
but I think you'll find it's worth it.